Dobrý večer, já vás vítám u dalších zpráv České Sody. A na úvod přehled nejdůležitějších událostí. Z přehrady jsou odebírány vzorky vody. Michal Stanko je udiven, že si Šperl opět nechává vyplácet peníze v hotovosti. Šperl ho odbývá. Květa se svěřuje Ivaně se svými problémy a prosí ji o radu. Michal to sleduje z ukrytu. Sikita jde pod vodu jako první už v úvodní akci. Michal to sleduje z ukrytu. Rudyšer řekne Ivaně, že Palizany byl přes noc na Slezské hartě. Ivana to běží říct Sikitovi. Domluví se, že řeknou Palizovi, že se mají rádi. Michal to sleduje z ukrytu. Praha. Před několika týdny byla na základě milosti prezidenta republiky propuštěna z vyšetřovací vazby paní Marta Chadimová. Událost provázely oslavy v klášteře řádu premonstrátů, kteří bezmála rok usilovali o její propuštění na kauci. Chadimová však byla propuštěna na gauči. Jo, Marta. Je Marta. A tu zná celá Marta. A kde je Martička, je i Partička. Jo, Marta. Je Marta. Slavnostní průvod za účasti představitelů státu a církve se poté vydal ulicemi města, aby svou pouť zakončil ve strahovském klášteře premonstrátu. Konec dobrý, všechno dobré. A nyní krátce ze zahraničí. Peking. Konečné řešení ženské otázky předložil ženám na jejich nedávném summitu v Číně prezident moskevského spolku Femina Vladimír Žirinovský. Žirinovský, sám zarytý feminista, pracuje na řešení této otázky po celou dobu trvání své strmé politické dráhy. Pokud jde o práva žen, tak to Vladimír nezná bratra. Vladimír je ostrý jako břitva. To byla tedy kuřátka a nyní se podívejme na poslední vývoj situace v Bosně. Zdá se, že se svět konečně odhodlal k rozhodnému gestu v otázce řešení balkánské krize. Modré přilby mají nyní situaci v Bosně plně pod kontrolou. Sranda. Teto. Klídek. To umí každý. Starý. Slabý. Dobrý. Keci. Klídek. Nuda. Nic moc. Jedu. Nekecej! Rozjezd! Od dva? Nemá chybu! To umí každej! Prelítím mizery! A nyní se podívejme na jeden smutný záznam přenosu z Národního divadla o 18 let zpět. Pohrdáme těmi, kdo v neskrotné píše, ješitné nadřazenosti, sobeckém zájmu nebo dokonce za mrzký peníz se kdekoliv na světě, a také u nás se našla skupinka takových odpadlíků a zrádců, odtrhnou a izolují od vlastního lidu jeho života Fuj. A skutečných zájmů. A já už vítám u nás ve studiu signatáře Anticharty pány Tigrida a Dinsbíra. Dobrý večer. A státního zástupce pana Kletbu. Dobrý večer. Pánové, před chviličkou jsme viděli záznam toho smutného aktu. Nestydíte se aspoň trošku, nepřipadá vám to celé tak nějak amorální, pane Dinsbíre? Já bych řekl, že si třeba připomenout, že tady byly 10 000 lidí, kteří byli ochotní... Počkejte, neschovávejte se nám za 10 000 lidí. Vy jste prostě vzali tušku a ten pamflet podepsali. Já vím, to bylo... V roce 77, pane Dinsbíre. To mě bylo 8 let tenkrát. To byli se mladí kluci tehdy ještě, když jsme dostali text. Tak jste ho podepsali.
No jistě, že ano. A víte, co by vám asi řekli ty tisíce lidí, kteří trpěli v Jáchymově, pane Tigride? Kteří, když byli 10 let v Jáchymově, podal jsem útes do Švíce. Brr, jak můžete takhle mluvit? Já jsem ten správný komunista reformní. A to je Sichr? Je to Sichr, já jsem z Moskvy. Já jsem Stalin. Prosím? Já jsem Stalin, si myslím. My to ráno asi hodíme na papír, pane Kletba, že jo? Takže hezký dobrý večer. V kufru hrdiny dnešního večera budou pan Václav. Pane Václave, vy jste přijel ze Starého Plzeňce, vy jste přijel na hlavní nádraží. Ne, vlak z Plzeňce jede na Smíchov. Na Smíchov. Pan Jarda. Pan Jardo. Dobrý večer. A paní Alena. Paní Alena asi ráda riskuje, protože je v risku už po druhé. Už po třetí. Třetí? Paní Alena. A téma si vybírá pan Jarda. Pane Jardo? Poštovní směrovací číslo za 3000. Máme je tam? Pane Jardo, poštovní směrovací číslo Plzeňce. Jaké je poštovní směrovací číslo Starého Plzeňce? 33202. To není správně. To je správně. No to je správně, já to musím vědět, když tam bydlím. To nevím. Co je to za blbce? To je neskutečný. Pan Jarda má 3000. No, paní ne, Alena si vybírá téma. Nemoce v těhotenství za 10 000. To je pěkné téma. Já jsem ale chtěla nemoce v těhotenství. No co to je za blbost? To je amatér. To je amatér. Takže to budou holandští ministři školství. Pane Jardo. Zasněte to a jdeme domů. No, máme tady i ceny. To je lednice. Je v ní zima. Toho by se vůbec neměli pouštět. Vždyť je to hovado. No to je. Toho by vůbec neměli pouštět do toho. Že dnešní risk asi pomalu končí tady. Pane Jardo, blahopřeji. Znáte tajemství pleti herečky Lucie Zetníčkové? Ne, neznám. No teda to je hubus. To nesnesu. No, ty sem vůbec nechoď, Ivane, ty mi nechoď na oči. Chci ti něco říct, vlastně vysvětlit. Ne, já nechci už nic slyšet. Ivane, to se nedělá prostě tohle. Ty se zleješ a nepřijdeš na risk. Kdybys věděl, jak mi bylo v tom studiu, a tam byl úplně zavolán. Jsem všechno zvoral. Ten hospodský, co mi říkal potom. Ale já bych rád, abys to slyšel ode mě. Ne, já nechci nic slyšet, Ivane, mě bylo tak trapně. Fuj. Počkej, nechoď ještě. Zlobíš se na mě? Ale nezlobím. To je v podstatě moje chyba, no. Nejsem tak dobrý. Kuzák, káva.
na závěr zpráva pro sázející. V pondělí zkuste brambory, ve středu to bude mrkev a v pátek si tam vražte řepu. Dobrý večer, milí tifáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Tak kde pak jste byli na prázdninách? A jak pak jste se tam měli? A jestli pak jste se tam koupali v moši? A co pak jste tam jedli a pili? A poslali jste pak přátelům a přípustným pohlednici? V dnešní lekci pošleme takovou pohlednici my vám. A abychom ji mohli napsat, musíme si napřed zopakovat některá slovíčka. Die Ferien. Prázdniny. Die Ferien. Prázdniny. Das Kulturprogramm. Kulturní program. Das Kulturprogramm. Kulturní program. Das Bier. Pivo. Das Bier. Pivo. Aussaufen. Vychlastat. Aussaufen. Vychlastat. Auffressen. Sežrat. Auffressen. Sežrat. Ein Weilchen schießen. Chvilku střílet. Ein Weilchen schießen. Chvilku střílet. A nyní, jako obvykle, si zopakujeme celé věty. Uns geht hier sehr gut. Das ist nám tu velmi dobře. Und grüßt Mama in München. A taky pozdravujte mámu doma v Praze. Wir haben gute trinken und essen. Máme tu dobré jídlo a pití. Na ja, und es ist billig. A je to levné. A každý večer tu máme kulturní program. Heute hab ich mich einen Hummer bestellt. Dnes jsem si objednal Hummera. Abends haben wir Kulturprogramm. Vypijeme šut piva. Gestern hab ich mich Čuveč mit Meeresfruchten bestellt. A včera jsem si objednal Čuveč s morskými potvorami. Večer jsme měli kulturní program. Pili jsme s děvčaty raky. Und morgen bestelle ich mich die Rašniči. Zítra si dám Rašniči. A večer bude kulturní program. Sežereme celé prase. Und dann bestelle ich mich die dalmácké čufty. Zítra si dám potom dalmácké čufty. Und abend haben wir Kulturprogramm. Sežereme rybu. No, co rybu? Ver rybu. Und statt den Nachtisch. A místo moučníku srbské žadírko. Entschuldigung, jetzt wird wieder ein Weilchen geschossen. Promiňte, teď se bude chvilku střílet. Moučník se bude podávat v krytu. Šláftruňk budeme servírovat ve skrytu. Děkujeme za pozornost, milí diváci. Příští lekce se bude nazývat. Jemand mag das heiß. Někdo to rád horké. Těšíme se na vás opět, milí tifáci. Při příští lekci německého jazyka. Alles Gute! Chceš znát můj příběh? Tak zavolej.